Dobrý den, vážení sportovní přátelé, vítám vás u hokejového zápasu, kde se utkají týmy Salit Šumperk a HC Rebel Havličkův Brod. Poháč, Škůrek. Kevíze sice nahodil kotouč do třetiny hostů, ale následně se puku zmocnili domácí hráči. Jste potřebovali vystřídat a tady dobře najetý Aleš Staněk. A střela! A je to gol! Nakonec závar před brankou Jana Dlouhého, který dokázal někdo ze šumperských hráčů nějak záhadným způsobem dopravit do brány. Moskal úspěšný na buli a okamžitě Diec nahazuje kotouč dopředu. Tam ovšem hosté vlastní kotouč. Diec dokázal zastavit puk na modré čáře. Jeho střela nakonec blokovaná, končí v rohu kluziště. Tady úplně volný Moskal, kterého se snaží atakovat jeden z hráčů Havličkova Brodu. Moskal poslal puk před branku na úplně volného Lukáše Žalčíka. Tak to byla bravurní práce a sehranost těchto dvou hráčů Šumperka. Že to by byla velice komplikovaná situace, která by zaváněla brankou. Robin Staněk. Kuchler. Staňková střela. Dorážka a hosté dávají gol. Po letech strávených na Vysočině, v Jihlavské Dukle. Střela od modré od Tomáše Drtila, která nakonec skončila tečovaná, nicméně Hradci mají stále kotouč na svých holích a Jan Berger střelou, která byla vyslaná technicky, skóruje a zvyšuje stav na 3-1. Domácí jako kdyby už byli spokojeni s tím výsledkem, nicméně teď dopředu může Moskal. Posílá na druhou, střela a je to gol! Šumperk vede 4-1 po brance Lukáše Žalčíka, který se dnes trefuje již po druhé. Veleckého střela, která prolétla kolem branky Jana Dlouhého. Hradci chtějí přijat další branky, jde to vidět z jejich aktivity. Kamil Vávra. A nakonec zvolil přihrávku na Bergera, který ovšem se dostal ke kotouči až nyní. Berger snažil se nahodit puk před branku. Drtilová střela a je to branka! Tomáš Drtil našel místečko v takzvaném teploměru a zvyšuje na 5-1. Hezman. Hezman ukázal dostat kotouč do obrané třetiny Raků. Boháčova střela a Boháč snižuje na 5-2.
zápas už se po klidu dohraje. Šumperk si tedy dnes připisuje 3 body do tabulky a vítězí nad Havlíčkovým Brodem výsledkem 5-2.